Koho? Co? Jako... jako fakt? Kdo s tím souhlasí? Ruku hore! Ruka hore, kdo s tím souhlasí? Pán Patrovič, vy nemusíte dávat ruku hore. Pane Patrovič, nastala chvíle, která se bude tesat. Vy se stáváte porotcem show Československo má talent. Pojďte mezi nás. Já vám dám mikrofon. Ten je pouze váš, je dezinfikovaný. Počkejte, ale vychází z něho kyslík. Tam není asbestu. Moment, to povím já. Počkejte. Kyslík tu kontrolujem já, a ne prachař. Jenom jednu věc, když mluvíme do mikrofonu, když si ho dáte, říká se tomu... Já nepotřebuji, já s mikrofonem robím už o 23 rokoch.